Čusík, chtěla bych vás informovat, že máme nový merch v Robloxu, je to Mikča, krásná. A máte ji v popisku videa, takže se na ní určitě mrkněte a užijte si videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska u vánočního videa s Vendou. Čus. A máme tady po roce, vlastně jsme tohle točili i před rokem na Vánoce přesně ke mně. A máme tady něco jako ask, něco takový, že budeme odpovídat s Vendou vlastně jo. Na vaše otázky, co jste nám psali na Instagram, popřípadě na YouTube, co jsem to dávala asi před měsícem. A co bych asi řekla, jako na začátek, tak bylo celkem těžký vybírat otázky, protože jo. Se tam furt ptáte buď na děti, jak se budou jmenovat, kdy bude svatba. Bylo to hodně těžký. Jo, v otázkách se asi budem střídat, co jsme teda tak jako koukali, tak vždycky si jeden vybere jednu otázku a snad potom na to nějak doufejme odpovíme, no. Budete mít psa? Plánujeme, ale až budeme s Vendou vlastně bydlet, tam je taky nějaká otázka, kdy budeme vlastně, jo. Jestli spolu už bydlíme, nebo jestli spolu budeme bydlet, chápete mě? A budeme spolu bydlet, ale až já dodělám školu, jo. Což bude za chvilku, teda doufám, že už to bude i dřív, abych už prostě byla tady s Vendou každý den. Snad za půl roku, doufejme. No míň než půl roku. Měsíc! No. Ne, dělám si srandu. Cože? Ne, počkej, ne, když tak vezmeme, tak jako by za půl roku. Venda, počty. Za půl roku. Já bych řekl, že za půl roku, ale dobře, no. Já to tak beru aspoň, no tak to je jedno. No. No prostě až dodělá školu a škola se dělá v červnu. V květnu. Takže to není půl rok. A jinak jeho psa si plánujem, už jsme to říkali v hodně videí, chceme korgíka, to je takový sprclej malý pejsek. Jo. A který vrtí hodně prdelkou. Takže to je strašně roztomilý. Další otázka tady, co plánujeme s Vendou na Štědrý den, tak my jsme si už s Vendou dali dárky asi před třema dněma. Jo. Nějak jsme to nevydrželi. A by the way, toho to točíme teďko den předem. Před Vánocem, jo, takže 23. jo, takže abyste věděli, kdy jsme si asi tak nějak dali. Hodně brzo, ale vůbec nám to nevadí samozřejmě. A jinak na Štědrý den Venda bude se svojí rodinou, já se svojí rodinou, takže a jinak se budeme nudit, láskat se. Láskat? Láskat se. Jo takhle, já jsem měl tomu tláskat. Ne, tláskat se, jako žrát, jako prase. Dobře, já už chápu. No, dobrý. Takže asi tak bude náš Štědrý den. Budete mít nový merch? No, jako máme v plánu jak v Robloxu, tak i v reálu mít nějaký společný merch, nebo i normálně jakoby sami, že bychom měli mít jako svůj vlastní merch, když tak v popisku videjka tam máte odkaz jako na zase e-shop. Reklama. Máte tam odkaz na e-shop, kde máme v podstatě trika, Maki tam bude mít teďko po novém roce i náramky. Který ještě musím vymyslet. Jo. To je horší otázka. A já tam budu mít taky v podstatě i nové věci, takže asi tak. Ale máme v plánu, že bychom si udělali i nějaký společný trika. Víš? Já o tom mluvím už rok, on furt nic nechce. Jo, ale bude něco. No a prostě teďko v novém roce všechno bude jako nový, hlavně v lednu a v únoru. A jinak v Robloxu to plánujeme teďka na ty Vánoce, ale ještě jsme nic nevymysleli, takže nějak do konce roku by tam snad něco mohlo být. Pokud se to podaří, tak možná už dneska, když na to koukáte, už to možná je dostupný. Možná. Ne, že musíme něco vymyslet. Jo. To už je horší otázka. Lidi, otázky jsou hrozný něco vybírat, takže tady máme takovou smysluplnou, která dává smysl. Jestli plánuju já jít na vysokou, nebo se věnovat jakoby YouTube naplno, což ani jedno nechci. Tože. Na vysokou nechci, protože to ztráta času a řekněme 3 nebo 5 let v háji. Pardon, jo. Kdo jako se jako chce vzdělávat a tak, ale mně to přijde zbytečný. A YouTube se nechci naplno věnovat a chci radši jakoby pracovat a tohle to si dělat jako furt jako koníček, takže asi tak. Tak jako taky jako na pozadí, jako že jo. Třeba jako o víkendu 2-3 videa si Maki natočí, jo, nebo večer přijde z práce, natočí jedno video a já se o to postarám, protože já tam mám jako práci. To neděláš teď, tak proč to budeš dělat pak? Dělám to teď. No pozdě. Ale prd. Někdy mi tady plácá video, který nemá vůbec vidět, jo. Ale jinak s tou vysokou, abyste to nepochopili špatně, jakože neříkám, abyste se neučili nebo tak, ale mně to přijde zbytečný v tom smyslu, že vlastně ztratím v podstatě 3 nebo 5 let a copak jako, bude mi buď 23 nebo 24 a 25 a polovinu životu mám háje nebo čtvrtku, takže tak to beru. Uděláš někdy sraz?
Jako, abych se přiznal, měli jsme trošku menší v plánu, když jsme, já jsem byl nějak pozvaný na Slovensko, tak jsme říkali smaky, že bychom možná jeli na Slovensko teďko v prosinci. Prosinci, na začátku no, prosince, to bylo snad 8. prosince, ale pak nám vlastně řekl, že ne. Jo. A pak jsme viděli, že aha, tak vy jste si tam pozvali někoho jiného, který je slavnější, když to se tak vezme, takže smula. Co se dá no, dělat? Nevadí, ale nějak v novém roce zatím nic v plánu nemáme. Ani jako sami, že bychom něco dělali, zatím nic v plánu není a uvidí jo, se. Zatím nevíme. Jinak další otázka tady máme, kdo je z nás větší bordelář a ne, seš to ty. Když vidím, jaký je to u tebe, tak je to horší. Ale já netrávím v pokoji celý svůj čas. No a co? To je něco jiného, tam chodím jenom spát. Já mám organizovaný pořádek. Ne, tady jsem klízí jednou za půl roku, to je hrozný, teďka jsme to teda uklízeli na Vánoce, ale... Takže mám uklízeno. Na půl roku? Jo. Ne, fakt je to s tím hrozný, hrozný? Hrozný, takže vede větší bordelář určo. Stopro. Mně to tak nepřijde, no, nevím. Dobře, si tady v tom chrochníš jako prase. Jo. Ne, jakože je to takový to prostě, jakože něco... Něco ona, něco já. Hele, gauč byl teď vodní, všechno, takže chápeme se. Čekaj, tamhle vidím mikinu, pyžamo. Hrozný, a na zemi tričko. Jinak máme tady další otázku, kdy bude stream? Lidi, jo, asi před, vlastně v sobotu, před Vánocema tu sobotu, tak jsem měla stream, hoďku. Bylo vás tam celkem hodně. A nevím, že jakože to... No, to je jedno, ale bereme to tak, že teďka o víkend, nebo přes týden, vlastně po Vánocích bude jo, nějaký stream a pak určitě 31. bude u Vendy stream. Ano, přesně tak. Takže tam budeme určitě oba, sice nevím, co budeme hrát nebo co dělat, ale budeme tam. Nějak to nakombinujeme. Nějak to vymyslíme ještě, ale jinak určitě bude ještě stream. Já je teďka moc často nedělám, vím to, ale mám toho až takhle. Je to líná svině. Kdo z vás víc vaří? Asi Venda. Jo. Venda tady furt. Furt kuchtím. A to je vždycky, že já většinou chci, aby Maki tam u mě jako byla, že jo? Jo, já tam jenom takhle sedím na té lince a Venda vaří. Ale poslední dobou to už je styl, že a nechceš to uvařit a já bych tady ležela na gauči. Jo. Jo, to je pravda, teďka to je častěji spíš tohle, no. Ale Venda určitě, já spíš už jenom jim to jídlo, co uvaří. Jo, ano. Cože? Jak se máte a co jste naposledy jedli? Máme se skvěle a jo, jedli jsme před chvíli snídaní. Dva rohlíky. A to už je 12 hodin. Já měla jeden. Ale za chvilku bude oběd. Jo. Takže se napucneme. Budete někdy dělat streamy na Instagramu? Já bych se přiznal, já jsem skoro nikdy nedělal. Já jsem nikdy nedělal stream na Instagramu. Já jsem dělala dva. Ale mně to přijde strašně divný, protože takový to, jak to zapnete, tak čekáte, jestli někdo teda vůbec přijde nebo ne. Mm. A pak většinou píšu jenom ahoj, ahoj, ahoj a vy, já chcela něco povídat, tak něco píš. Já jsem teda osobně fakt ho nedělal nikdy, takže já nevím. Já vždycky si říkám, že když bych ho zapnul, tak takový to, no se nikdo nebude. No, asi tak. A kolik jsi měl? Nevím. Já nevím, no pár jsem tam měla lidí. Hmm. Takže to je takové jakože... Co mě do mobilu a jo. Super. Jo, asi to bylo k ničemu. Já jsem nějak nikdy k tomu neměl jako... Venda spíš, jako ne, že by byl tlačen, ale spíš jako, že furt sport. Jo, ale jako mě to nějak jako nikdy netáhlo, že prostě jaký to... Jo, super. Ne, prostě... Ne, nevím, prostě nikdy jsem k tomu nějak nebyl. No, Venda ani moc neposlouchá jako písničky. Hmm. Takže jako asi moc k té hudbě není. Mám rád ticho. Máš rád ticho? Tak buď ticho. Jo, tak buď ticho, přesně. Jinak poslední otázka tam byla, jestli máme nějakého společného buď mazlíčka, nebo jste se psali, ptali na křečka a vlastně máme tady šmudlinku černouška malýho. Jo. A to je až teďka jako největší společný objev, furt se o něj jako vymazlíme, furt ho někam nosíme a tak. Náš malý křečík. Jo, jo. Je to ještě jak zlatý křeček, to zlatý není jo, ale nebo syrský, je to na vás. A je vlastně krásný černý, jako grizzly trošku vypadá, to se nám strašně líbí. Jinak je strašně zajímavý, že vlastně jemu rostou chlupy nejvíc, jakože dlouhý, tady za ušima. A tak, pak na prdelce. On je takovej, jako já nevím. Jako mezi krátkosrstostí no, a dlouhosrstostí.
no, chápete mě? Podle mě je to křížedec dlouhosrstýho a krátkosrstýho, takhle to chci říct. A má hrozně jemnou tu, ne kůži, srst myslí. Ano. Jinak asi cca mu je tak půl roku, řekněme, kdo jsme si pořizovali... To pořizovali v listopadu, 5. listopadu, nějak tak. Přes půl roku, myslím, že už snad 7 měsíců. No, řekněme okolo půl roku prostě. A jinak začátku to bylo teda takový strašně Venda nešťastný, protože Venda nikdy žádnýho křečka nebo nějakého mazlíčka domácího neměl. Jo. Takže to pro něj bylo všechno nový, takže furt ze všeho byl strašně vyukaný a já. Jako fakt? Tomu se tak divíš? No tak jako já jsem nikdy jako neměl nějakého extra jako mazíčka doma, takže... No a právě teďka si to až moc užívám. Jo. Furt on je čím cpe. Hrozný. To je pravda, no. Furt má ty torby úplně narvaný. Furt mu něco kupuje, už máme asi druhou klac. Asi? Určitě. Máme druhou klac, než byla taková klasická, pak veliká. Dělat ještě větší. A pak chtěl dělat vlastní klac, nebo jakoby ne klac, jakoby místo, kde bude vlastně ten křeček normálně běhat, ale to se mu zatrhl. Jo. To budeme dělat pak spolu. Jo, hele, touká na vás. Jinak strašně rád šmejdí, když ho pustíte. Jo, úplně hrozně hyperaktivní, jo. Že furt někam leze a furt chce něco objevovat. My se vždycky bereme na gauč. Že vždycky ho necháme, jakoby ležíme na gauči a on po nás leze všude možně. A on furt leze a jde dál. A my říkáme, dám už spadneš. Ne, on jde dál prostě. Totál prostě. A nebo mu vždycky děláme takový výběh, tady takhle vždycky na podlaze, mu vždycky tady dáme jako kolem dokola krabice a on tam vždycky v tom výběhu pelítá jak magor. Jo, takže tak, ale máme potom v plánu, že bychom mu udělali jako nějakou fakt velkou klec. Já teda aspoň chci mu dělat nějakou velkou klec. Klec ne, jakoby přímo takovej výběh, ve kterém by měl třeba fakt jako velký prostor. Jo. Takže snad tak třeba právě až bychom třeba se sestěhovali, tak bychom právě to chtěli nějak udělat. On furt viděl a furt zkoumá, co je nový a co tady je. Jinak, jestli byste se ptali, jestli je to holka nebo kluk, tak je to kluk, jako buk. A hrozně rád to ukazuje. Jo, hodně moc rád to ukazuje. Vy víte co? Teď se tě lék. Ale hobry. To bude asi vše. Bylo blbý fakt prostě hrozný otázky, jste buď psali nebo nesmyslný. Máte má tváře. Jedno a to samý. Jo. Ve stylu, kdy se budete brát, kdy budou děti. Jak se budou jmenovat? Jak jste se poznali? O tom jsme říkali všechno minule v jiných láskách. Přečtěte si to nebo si koukněte na ty videa a nepište furt jedno a to samý. Je to otravný fakt. Takže jsme udělali spíš taky to, co jsme neříkali, ale bohužel nic víc nemáme, takže to bude asi vše. Jo. Určitě vám napište do komentářů, co by vás třeba klidně ještě zajímalo, třeba to někdy ještě použijem opět. Jak to křečka podrží. No a co? A doufám, že jste se aspoň něco malého zase o nás dozvěděli. Jo. Protože ano, chodíme spolu, jo, kdo ještě neví, teda. Jo, takový to. Vy jste brácha se segrou, to máme taky doteď ještě ve videích, nebo pod videími v komentářích, takže ano, chodíme spolu. Neustálý otázky o tom, jestli spolu vůbec chodíme, že jo? Jo. Takže to bude asi vše. Pardon. A lidi, jinak užijte si Vánoce, doufáme, že vlastně dostanete vše, co jste si přáli, pokud ne, tak aspoň mějte radost, co jste dostali. Asi tak. A uvidíme se v dalších videích, takže se mějte krásně a čus. Čus.